ani mě nenapadlo blížit se k Tanguovu stanu. Mně šlo o Vinetua a Inčučunu a musel jsem jednat sám a bez dlouhého rozmýšlení. Plížil jsem se, jak se dalo, po kolenou, před loktích. Prohledával jsem každý kousíček půdy. Šlo to. Pomalu sice, ale šlo. Za půl hodiny jsem urazil nějakých 25 metrů. Pak jsem ke své radosti spatřil prohlubeň asi půl metru širokou, plnou písku. Nabral jsem několik hrstí a opatrně si je vsunul do kapsy. Trvalo ale ještě další půl hodinku, než jsem se doplazil k Vinetuovi a jeho otci. 4 nebo 5 kroků před stromy se spoutanými náčelníky seděla stráž, statný, svalnatý Kiova, který se neustále díval apačům do tváří. Jak jsem tak ležel a pozoroval ho, zdálo se mi ale, že Kiova co chvíli přivírá oči a stojí ho zřejmě nesmírnou námahu, aby mu hlava neklesla na prsa a aby se neodal spánku. Využil jsem toho, přisunul jsem se až ke kmeni, dole při zemi byl naštěstí hustý zelený porost a ohmatal zdola uzly na kotnících a v podkolení. Měl jsem zpočátku obavy, aby mě Vinetu neprozradil nějakým nápadnějším pohybem hlavy, ale to jsem si mohl myslet jen proto, že jsem neznal Vinetua, jeho ducha přítomnost, obrazotvornost, schopnost okamžitě pochopit situaci. I hned si uvědomil, že bude osvobozen a že nesmí ohrozit toho, kdo jej přišel zachránit. Řemeny poutající Vinetuovi nohy jsem přeřezal nejdřív. To nebylo tak těžké, ale pouta na rukou jsem v leže přeříznout nemohl. Nedalo se tak vysoko dosáhnout. Teď přišel ke cti písek. Sáhl jsem do kapsy a za okamžik lístky nedalekého keře stranou zašelestily pod jeho jemnou sprškou. Strážce sebou trhl, podíval se zkoumavě ke křoví, pomalým krokem k němu došel a pátravě si ho prohlížel. Těch pár vteřin mi úplně stačilo. Vstyčil jsem se a ve vteřině přeřízl řemeny. V tom okamžiku, v náhodném záblesku ohně, se přede mnou zableskly nádherné černé Vinetuovy vlasy. Nevím, co mě to napadlo. Snad jsem si chtěl vzít památku, krátce a dobře. Vzal jsem do levé ruky pramínek apačových vlasů a odřízl jej. Vinetu se ani nepohnul. Neprozrazoval, že je volný. Chvíli jsem vyčkával a potom jsem se opatrně přesunul k Inčučunovi. Musel jsem několik minut čekat, aby Kiovovi na stráži nenapadlo při dalším zašelestění keře prohledat okolí důkladněji. Ale můj písek naštěstí účinkoval spolehlivě. Ten muž se dal vylákat stejně prostoduše jako poprvé. Inčučuna byl stejnými řezy zbaven pout a byl volný jako jeho syn. Dost, že už jste tu. Víte, jak dlouho jste byl pryč? 2 hodiny. Víc než 2 hodiny. To je v pořádku. Půl hodiny tam, půl sem. Hodina na místě. Člověče, co jste tam takovou dobu dělal? No, chtěl jsem zjistit, jestli náčelník opravdu spí. To je ohromné. On tak na něj celou hodinu brejlí, člověče. Co máte v Makovici, jestli se nepletu, házel jste po něm očima místo třeba kůrou hodinu. Ale zkoušku jsem snad udělal. To se rozumí. Ani já sám nevím, jestli se mi to podaří. Podívejte se, sér. Nejdřív se musím doplížit tamhle k těm kmenům. Už to je kabinetní kousek. Potom tím podrostem až k Vinetuovi a Inčučunovi. Dobré nebe, co je to? Co se děje? Proč pak jste přestal se mě? Protože mám vlčí mlhu. Nebo je to pravda? Už je to tak. Diku, Filé, podívejte se. Jsou tam u těch stromů Vinetu s Inčučunou nebo nejsou? Oba zálesáci zírali jako u vytržení k místu, kde se ještě před několika minutami rýsovaly postavy obou mužů. A co se rozpoutalo za okamžik, bylo k nepopsání. Tangua byl vzteky nepříčetný. Vrhl se na nepozorného strážce, srazil ho k zemi, serval mu z krku jeho medicínový váček a na místě ho rozdupal.
Tím byl nešťastník pro svůj kmen mrtev. Byl vyobcován bez cti. Ty jsi je chtěl mít pro sebe, ty dva pse. Přiveď je i hned zpátky. Nic mi nenařizuj. Já k vám nepatřím. Tango je náčelníkem tohoto tábora. Každý ho musí poslouchat. Mám tě snad poučit o tom, že se mýlíš tím, že vyhodím tebe i tvé bojovníky do vzduchu? Vidíš přece, že držím v prstech svou medicínu, která tě okamžitě zničí. Bravo, mladý sér, já vám říkal tyhle ty sardinky. Uf! Nech svou medicínu na pokoji. Je to bez toho nástroj psů a kojotů. Byla to urážka, ale přešel jsem to bez povšimnutí. Byl rozčilen, nevěděl, co mluví. A já jsem byl docela rád, že si všichni indiáni i bílí lovci marně lámou hlavu, jak se mohlo stát, že oba apači zmizeli. Nikdo z nich netušil, že v mé kapse je ústřižek vlasů jednoho z těch, po kterých teď začalo zuřivé pátrání. Ano. Ten pramínek vlasů byl v mé kapse a zůstal v ní dlouho. Po všechna léta mých cest. Vlastně už navždycky. Jako má nejvzácnější památka. Ruším, sér, ale Kijovové mají něco za lubem, jestli se nepletu. Chtějí postavit všechny apače k mučednickým kůlům. Teď hned? No, jinak bych za vámi neletěl. Poslyšte se mne. Musíme sem vylákat Tangu. Vyřiďte mu, že s ním musím mluvit. A tady ho zmáčkneme. Ale počkejte, až začnu. Počítám, že z toho vyklouznem na nejvíc s modřinou pod okem. Zakresloval jsem do mapy náramně horlivě nějaké údaje, když mě Dick upozornil, že už se k nám Tangua valí se třemi nižšími náčelníky. Couvnout se už nedalo. Bledá tvář, které říkají Old Shatterhand, pro mě vzkázala. Zapomněl jsi snad, že Tangua je náčelníkem Kijovu? Vím to právě tak dobře jako ty. Měl jsi tedy přijít i za mnou a ne já za tebou. Vím však, že nejsi dlouho v této zemi a proto ti promíjím. Mluv rychle, Tangua nemá času na zbyt. Máš něco nutného na práci? Apačtí psi čekají. Naučíme je vít strachy. Zemřou ještě dnes. Prosím tě, abys to nedělal. Tady nemáš co prosit. Proč se mnou nemluvíš tak zdvořile jako já s tebou? Slyšel jsi jen prosbu, kdybych ti dal rozkaz. Tangua nechce nic takového slyšet. Ani prosbu, ani rozkaz. Je rozdíl zneškodnit nepřítele v boji, anebo ho pomalu krutě umučit k smrti. Musím tě varovat. Něco takového nikdy nedovolíme. Připadáš mi jako ropucha, která kváká na šedého grizzlyho. Zajatci patří mně. Máme na ně stejné právo jako ty. Zmocnil se s jich s naší pomocí. A my si přejeme, aby zůstali naživu. Tango a kašle na všechno, co říkáte. Jste bílí, prašiví psi a... Když ho zasáhla má pěst, klesl k zemi. Ohlédl jsem se a viděl, že Sam Hawkins klečí na prsou druhého Kijovi. Třetího právě spoutával Dick s Willem. Ale čtvrtý byl volný a utíkal ke Kijovům. Dick a Will se totiž omylem vrhli na stejného chlapíka. Co se dá dělat? Nic víc se nestane, než že nám čtverilka začne o chvilku dřív. Budete s Kijovi vyjednávat? To se rozumí. Ale vy přitom musíte dělat na Tangu ďábelské posunky a vrát krvežíznivé pohledy, jako byste ho chtěl na místě propíchnout. Už jdou. Sem vyšel Kijovům vstříc. Zamával rukama, aby zarazil ten houf zmatených zuřivců, kterému nikdo nevelel. Slyšel jsem, jak něco vykřikuje, zvedá ruce, dělá, jako by chtěl probodnout neviditelného nepřítele, pak se otáčí a ukazuje na mne. Indiáni byli hrůzou bez sebe přesvědčeni, že jim podříznu náčelníka jak ovci. Dva spoutaní náčelníci jsou naživu. Tangua
je však mrtev. Mýlíš se. To jenom pěst Old Shatterhanda ho na chvilku zbavila vědomí. Jestli však někdo z vašich bojovníků pozvedne zbraň, probodne Shatterhandův nůž náčelníkovi srdce. Váš náčelník urazil Old Shatterhanda. Uf, uf. Old Shatterhand srazil Tangu k zemi. Kdo ho však spoutal? Taky já. Nechť mi sundají pouta. Tangu a to nařizuje. Před chvílí si nechtěl vyhovět mé prosbě. Nyní jsou mé uši hluché k tvému rozkazu. Tangua žádá, aby byl zbaven pout. Jinak tě pošlou mý bojovníci do věčných lovišť. Tomu se jenom usmívám. Ty bys byl první, kdo by to zaplatil životem. Stačí, aby se jediný z tvých bojovníků přiblížil bez mého svolení a máš nůž v srdci. Hauk. A nasadil jsem mu špičku nože na prsa. Nastala chvíle napětí. Co chceš od náčelníka Kyjovu? Necháš zajatce naživu. Stane se, jak si přeješ. Splním ti dokonce ještě víc. Přijmeš-li mou nabídku. Jakou? A pačtí psi nejen nezemřou u kůlu smrti. Tango je dokonce pustí na svobodu. Jestliže? Jestliže budeš bojovat za jejich svobodu na život a na smrt. S kým? S bojovníkem, kterého ti určím. Jakými zbraněmi? Jen nožem. Probodne-li tě, apači zemřou. Probodneš-li ty jeho, zůstanou naživu. A propustíš je? Propustím. Dobrá. Vykouříme kalumet přísahy a pak začne boj. Vždycky jsem říkal, že jste lehkomyslný. Člověk se s vámi piplá, přirostete mu k srdci, jestli se nepletu, co z toho budete mít, když vás propíchne? Nikdo tu nejsme na věky, Seme. Ale tak se mi zdá, že začínáte truchlit. Poslyšte, sér, slibte mi aspoň jedno. Nesmíte toho chlapa šetřit, já vás znám. Tady by vám to Tangua prostě neuznal, rozumíte mi? Dobrá, Seme, pro váš klid, bez žádné myšlenky na milost. Půjdu do toho naplno. Slibuju vám to. Aspoň tohle, že chápete. Zde stojí Meta Nakva, blesku rychlý nůž. Nejsilnější bojovník mezi Kyjovi. Jeho nůž zahubí Old Shatterhanda. Čerta, ten chlap je učiněný Goliáš. Blesku rychlý nůž, no to mluví za všechno. Můj nůž ho sežere. Velký duch mi ho vydal. Bojuješ hubou. Ale já stojím tady na vyznačeném místě a marně tě hledám. Tangua mezitím uchopil tomahavk a nakreslil do písku velikou osmičku. Rukama nám pokynul, abychom vstoupili každý do jednoho oválu. Tělo bledé tváře se chvěje strachem jako list osiky. Odváží se bledá tvář stoupit jen špičkou nohy do znamení, které nakreslil veliký náčelník. Neodpověděl jsem, ale skočil do nakreslené smyčky na oko bezmyšlenkovitě, ale ve skutečnosti docela promyšleně. Tahle strana, kde se mi slunce opíralo dozad, měla výhodu. Kdyby Rudoch zvedl oči příliš, byl by oslněn. Zjišťoval jsem, že si to chladnokrevně uvědomuji. To bylo dobré znamení pro boj. Meta Nakva stojí pevně a neví, co je strach. Prvním bodnutím zbavím prašivého bílého psa života. Nedostaneš se k tomu. Má rána bude rychlejší. Avat Avo. To jméno by ti slušelo víc, než Meta Nakva. Slyšíte, bratři? Nazval mě Avat Ava. Velká huba. Za to bude pikat. Supové budou žrát jeho vnitřnosti. To bylo od něho neopatrné. Mimoděk prozradil, jak hodlá útočit. Vnitřnosti. To znamená rozpárat. Otevřít břicho prudkým sekem ze spoda vzhůru. Stáli jsme velmi blízko. Meta Nakva s pravicí volně a nehybně u boku. Čepel obrácenou ostřím vzhůru měl mezi palcem a ukazovákem. Další důkaz toho, co zamýšlel. Podni ty, babo! Nežváň. A měj se k činu.
rudý chlapečku. To byla zlá urážka. Na tu se dalo odpovědět buď ještě větší nadávkou, nebo ano. Na okamžik se mu rozšířily zorničky, jeho pravice se vymrštila a nůž se myhl vzduchem proti mému břichu. Nepředpokládat, že zaútočí právě tak, jak zaútočil, byl bych ztracen. Teď však jeho ruka narazila na čepel, kterou jsem mu nastavil. Pse! Ty pse! Pravice se mu zbarvila krví, nůž vypadl z prstů. Jako smyslů zbavený se vrhl proti mě, snad mě chtěl zdolat svou obrovitou pěstí, ale jak proti mě letěl vzduchem, setkal se podruhé s čepelí mého nože. V okamžiku mu z hrudi vytryskl prout čisté, jasné krve. Neklamné znamení, že bylo zasaženo srdce. Človíčku, příteli, mladíku, greenhorne, vy jste učiněný prezent. Ono mu nestačí, že odpraví bizona, on vyřídí Goliáše, před kterým by polovička těch mužů tady vzala nohy na ramena. Tango, kdo zvítězil? Zlý duch ti pomáhal. Slíbil si, že Apači budou propuštěni. Tango a dodrží svůj slib. Dobře. Sundáme jim pouta. To udělá Tango a sám. Až přijde čas. Ten přišel. Zvítězil jsem nad Metan Aquou. Mlč! Nevstáhneme nápače ruku, to jsem ti slíbil. Ale jestli náhodou zahynou hladem a žízní, dřív než je propustím, to nebude už moje vina. Lotře! Ničemu! Ty padouchu! Pse! Řekni ještě jedno takové slovo a moje pěst tě srazí k zemi! Před tvými pěstmi se bude mít Tango a na pozoru! Provodnu tě! To říkal Metan Aqua taky. Jestli skřivíš Apačům vlásek na hlavě, povede se ti jako jemu. A nezapomeň, že mám krabičku, která vyhodí tebe i tvé bojovníky do povětří. Nepřátelé u našich bratrů! Peskalérové zaútočili. Nikoho nezabíjejte! Nechte Apače! Do houšti, musíme se schovat. Už běžím se. Zloději se mě! Sám velký duch mi tě přivedl! Jsem tvůj přítel! Nebylo to nic platné. Inčučuna hmátl po své ručnici pobité stříbrnými hřeby, chytil ji za hlaveň a rozmáchl se proti mně. Uskočil jsem a levičkou mu zasadil ránu do spánku. Zachroptěl, puška mu vyklouzla z ruky a zhroutil se do trávy. Inčučuna, náčelník Apačů! Chci jeho skalp! Je můj! Ty jsi ho nepřemohl! Mlč, bílá hyeno! Nebudu se tě ptát! Pust mě, nebo! Rozehnal se po mně nožem. Z mé levé paže vytryskl pramínek krve. Zmocnil se mě hněv. Vrhl jsem se na něj a sevřel mu hrdlo oběma rukama a tiskl. Když ztratil vědomí, sklonil jsem se k Inčučunovi. Na jeho tváři byla má krev. Chtěl jsem ho odvléci stranou, ale v tom za mnou něco zaharašilo. Otočil jsem se a to mi zachránilo život. Pažba ručnice mi zasvištěla kolem spánku a místo do hlavy mi zasáhla naštěstí rameno. Zakolísal jsem. Měl jsem pocit, že mi ochrnula celá polovička těla i víčka jsem zvedl jen těžce. Nade mnou stál Vinetů. Uvědomil jsem si, čeho se domýšlí. Otec leží bezvládně na zemi, obličej potřísněný krví, nad ním já, také zkrvavený. Odhodil pušku, vytáhl nůž a vyrazil proti mně. Bylo to zoufalé. Chtěl jsem uskočit, ale úder pažby mnou otřásl, neměl jsem sílu. Ucítil jsem, jak nůž projel mou náprsní kapsou, narazil na plechovou krabičku, v níž jsem nosil dokumenty a k mému nesmírnému štěstí se po ní svezl k obličeji a projel mi tváří přes jazyk až hluboko do úst. Vinetu jej vytáhl a nade mnou se znovu zablízkala čepel. Smrtelná úzkost mi dodala sil. Stačil jsem se vzepřít, zachytit Vinetuovu pravici a stisknout ji tak, že upustil nůž. Rychle jsem uchopil jeho levičku v lokti a tlačil ji od sebe, jako bych ji chtěl zlomit. Uvolnil se vření.
Já v té chvíli skrčil nohy a ze všech sil jsem ho od sebe odmrštil. Padl na břicho. A mně se podařilo na něj vrhnout a zdravou rukou mu stisknout hrdlo. Svíral jsem ho teď tak, jako před chvílí on mne. Z posledního zbytku sil, v jakémsi podivném zoufalství, jsem se rozmáchl ke dvěma mocným úderům. Zasáhli Vinnetův spánek. Hlava mu klesla. Ležel jsem bezmocně vedle něho. Všude kolem plno krve. Ale to už jsem si uvědomoval spíš jako ve snu. Pak jsem zaslechl zlostný indiánský křik. Pak mě zasáhla rána pažbou do hlavy. A já ztratil vědomí. Vidíte přece, že se hýbe člověče po třech nedělích. Nezmýlil se, Sam Hawkins. Probral se skutečně Selvicky Lata, drtící ruka? Docela určitě. Pak se stal veliký zázrak. Bylo by však lépe, kdyby se nevrátil k životu, protože zemře i s vámi. Vždyť má Apache rád. Selvicky Lata srazil Vinnetoua k zemi. Musel, chtěl tě chránit před Kiovy. Ty jsi přece zaútočil první, chtěli jsme se vzdát. Ale tví bojovníci nás napadli. To říká Sam Hawkins proto, aby si zachránil kůži. Ne, to říkám proto, že je to pravda. Tvůj jazyk lže. Znal jsem jediného bělocha. V jehož srdci sídlila pravda. A tomu jste vzali život. Syn náčelníka se domníval, že Old Shatterhand je jiný. Obdivoval jeho sílu a jeho udatnost. A myslel si, že v jeho očích sídlí upřímnost. Vinnetou věřil, že se s ním zpřátelí. Ale on je stejný jako všichni ostatní. Vidíš, otevřel zase oči. Můžeš mluvit? Máš bolesti? Kývl hlavou, výborně. Řekni Vinnetouovi upřímně. Chtěli jste vy čtyři zachránit naše zajaté muže? No tak to vidíš, kývá, že ano. Lež, lež i na pokraji života. Kdybys byl přiznal pravdu, možná bych poprosil otce, aby ti daroval život. Ale ty si to nezasloužíš. Zemřeš. Poslyš, když nevěříš nám, zeptej se Tanguji, náčelníka Kiovu. Zeptej se, s kým a proč bojoval Metan Aqua. Vinnetou o tom s Tanguou mluvil. Tak ti to musel říct. Řekl, že vyprávíš směšné pohádky. Metan Aqua padl v boji rukou Apačů. Ten lhář! On se nám mstí, co pak to nechápeš? Tangua přísahal při velkém duchu. Vinnetou mu tedy musí věřit. A pravím ti totéž, co Old Shatterhandovi. Kdybyste byli upřímní, našel bych slova přímluvy u svého otce. Kleký Petra mi vložil do srdce touhu po míru a soucit se všemi dobrými lidmi. Ani nikdo z Kijovů nezaplatí životem, ale zbraněmi, koňmi, stany a přikrývkami. Jen Rattler. Vrah Kleký Petry musí pikat za své činy životem. Nebudu prohlašovat, že jsem nepřítel Apačů, když to není pravda, to po mně nemůžeš chtít. Mlč! Od této chvíle s vámi budeme nakládat jinak. Pojďte se mnou. Ne, já přece nemohu opustit Old Shatterhanda. Dost! Nemocný tě už nepotřebuje. Pojďte. Tak nám aspoň řekni, uvidíme ještě Old Shatterhanda. Sejdete se v den, kdy zemře on i vy. Thank you.
Spal jsem hluboce a dlouho. Tím bezbřehým a bezedným spánkem, který přináší sílu a svěžest. Když jsem se znovu probudil, neměl jsem tušení, jestli jsem spal týden nebo ještě déle. Byl jsem už dost silný, abych mohl aspoň otevřít oči a pohnout jazykem. Ležel jsem v prostorné čtvercové místnosti. U vchodu bez dveří seděly dvě indiánky. Jedna velmi mladá, druhá starší, patrně mé strážkyně a ošetřovatelky současně, pomyslel jsem si. Mladá skvo byla krásná, dokonce až nápadně krásná, i ve svých velmi jednoduchých šatech, které připomínaly dlouhou splývavou košili na modralé barvy, přepásanou chřestíším opaskem. To byla jediná její ozdoba. A pak vlasy. Dva dlouhé, nádherné, až k pasu splývající pletence modročerných vlasů. Jejich odstín, tak zvláštní a tak příjemný, mi připomněl Vinnetův vrkoč. A stejně tak některé rysy její tváře měly něco společného s mladým Apačem. Přišel k sobě. Vzbudil se. Přeješ si něco? Ano, mám několik přání. Musíš mluvit pomalu, nebo mi dávej znamení rukou. Nož oči ví, že ti to působí bolest, když mluvíš. To jméno je... Šoči? Ano. V řeči bledých tváří to znamená krásný den. Krásné jméno. Poděkuji tomu, kdo ti je dal. Jsi jako krásný jarní den. Chtěl jsi mi říct své přání? Ne, nejdřív ty. Proč jsi tady? Přikázali mi, abych tě ošetřovala. Kdo? Můj bratr Vinnetu. Bratr? Máš jeho podobu. Chtěl jsi ho zabít? Ne. Chtěl jsem ho chránit. Vinnetu vám nevěří. Nšoči je jeho sestra. Bolí tě v ústech? Teď ne. Můžeš polikat? Zkusím to. Dáš vodu? Ano. Napij se a budeš se moci taky umýt. Byl jsi vždycky tak hubený, jen kost a kůže? Nikdy jsem nebyl kost a kůže. Podívej se do vody. Přízrak. To je snad zázrak, že ještě žiju. Vinnetu to řekl také. Velký duch ti dal mnoho sil. Jinak by si nevydržel 5 dní cesty s takovými ranami. 5 dní? Kde to vlastně jsem? V Pueblu Apačů, na řece Rio Pecos. A můj přátelé, malý lovec? Sam Hawkins. Je naživu? Ano, jsou tu také. V podobné místnosti jako ty. Mají zemřít? Ano. A já? Ty také. Chtěl bych se na ně podívat. To je zakázáno. Aspoň jim vzkázat, jak se mi daří. Nšoči se zeptá Vinnetu a poprosí ho, aby to dovolil. Přijde ke mně někdy Vinnetu? Ne, Vinnetu nepřijde. Ale Nšoči mu může vyřídit tvůj vzkaz. Ne, děkuji, ale vzkazovat nebudu nic. Je-li Vinnetu tak hrdý, že nechce přijít ke mně, jsem zase já tak hrdý, že s ním nebudu mluvit přes prostředníka. Rozvaž to. Uvidíš ho až v den své smrti. Řeknu ti něco, co tě potěší. Byla jsem u bledých tváří, které jsou tvými přáteli. Ten, kterému říkají Hawkins, mi něco pro tebe dal. Sám to udělal. Přinesla si to? Vinnetu dovolil. Náhrdelník z drápů a zubů grizzlyho. Užij si ho. Dlouho se z něj těšit nebudeš.
Vaši bojovníci mě nezahubí. Uslyší, že jsem nevinen. Nikdy ti neuvěří. Nemusí mi věřit. Dokážu to. Ano, dokaž to. Prosím, dokaž to. Budu velmi ráda, až uslyším, že nejsi zrádce ani lhář. Prozraď mi, čím to chceš dokázat? Prozradím to až Vinetuovi. Ať ke mně přijde. To neudělá. Škoda. Doprošovat se nebudu. Proč mají bojovníci tak tvrdá srdce? Tak ráda bych ti přinesla od Vinetu a odpuštění. Ty sám ho nikdy nedosáhneš. Nestojím o odpuštění. Nemám, co by mi kdo odpouštěl. Ale chceš-li mi prokázat laskavost, zajdi prosím za malým lovcem a vyřiď mu, aby si nedělal žádné starosti. Až se uzdravím, budeme zase svobodní. Tvá naděje je marná. Ty pláčeš? Stalo se něco? Šoči, něco tě trápí? Dnes s tebou mluvím, Šoči, naposled. Dcera náčelníka Apačů ví dobře, že nesmí dát najevo smutek ani soucit. To jí učil otec. Ale Šoči měla také matku. Měla? Tvá matka už nežije? Manitu, veliký duch, ji zavolal k sobě. Ona se podobala mírnému slunci, které se loučí s námi na večer. Ale muži se podobají hořícímu kotouči, který nás spaluje svým žárem v poledne. Nazývají tě Old Shatterhand, asi silný bojovník. Jsi jako polední slunce. Zůstaň tak silný až do smrti. Šoči bude zarmoucená tvou smrtí. Ulehčí ji však v zármutku, jestliže neuslyší ani výkřik bolesti z tvých úst. Udělej mi tu radost. Old Shatterhand, nechť mi poví, jak se cítí. Docela zdráv ještě nejsem, ale mluvit už mohu, jak slyšíš. Vzpomínáš si, v který den jsi mě měl uvidět? V den své smrti. Ten den přišel. Vstaň. Budeš spoután. Vyvedli mě na terasu před Pueblem. Bylo to místo v úzkém údolíčku, ústícím do širokého údolí při řece Rio Pecos. Na břehu bylo živo. Uprostřed prostranství byly do země zatlučeny 4 silné kůly a tam stály připoutáni Sam Hawkins, Dick Stone a Will Parker. 4. kůl byl volný. Byl určen mně. V několika okamžicích jsem stál vedle svých přátel ve stejně beznadějném postavení jako oni. Stejně bezmocný. Bledé tváře se mnohonásobně provinili na rudých mužích. Zaslouží smrt. Inčučuna jim přesto dává právo hájit se. Budou-li na vše odpovídat podle pravdy. Ptám se vás, patříte k bílým mužům, kteří přišli vyměřovat půdu pro ohnivého oře? Ano, ale musím ti vysvětlit, že my... Mlč! Neřekl jsem, že se budeme bavit. Nýbrž, že budete odpovídat na mé otázky. Jasné? Ano. Old Shatterhand rozměřoval také? Ano. A vy tři jste měli ostatní chránit? Ano. Rattler, vrah Kleký Petry, k vám patřil také? Ano, ale nebyli jsme jeho přátelé. Mlč, pse! Ptám se tě, znáš zákony divokého západu? Ano. Čím se trestá krádež koně? Smrtí. A co má větší cenu? Kůň? Nebo tahle země, která patří Apačům?
Otevři hubu, nebo ti Inčučuna vypáčí nožem. Země. A to není všechno. Vydali jste nás do rukou Kijovů. To není pravda. Lžeš! Ty jsi přivedl bledé tváře. Ty jsi skryl Kijovy v lese, aby se na nás vrhli. Ty... Musím ti říct. Mlč! Inčučuna nemiluje řeči na dlouhé lokte. Kdo vymyslel tu past? Já. Konečně si jednou řekl pravdu. Mnoho apačských mužů prolilo tu noc krev. Zasloužíš smrt. Nepočítej, že ti dáme milost, když... Nechci milost, chci spravedlnost. Odvažuješ se mluvit o spravedlnosti, praštivče? Dobrá. Uslyšíš svědka. Nechť předstoupí Tangua. Jsou tyto bledé tváře našimi přáteli? Nejsou. Naopak mě žádali, abychom všechny zajaté apače na místě usmrtili. Nech to Inčučuna zví. Ty lháři. Mizerný, nastoudný lháři. Za tohle bych tě okamžitě srazil k zemi mít volné ruce. Ty smradlavý pse. Mám tě na místě uškrtit? Jen udev. Jestli se nestydíš vztáhnout ruku na toho, kdo se nemůže bránit. Inčučuna tu mluvil o spravedlivém rozsudku. Ale podle čeho chcete soudit, když nesmíme otevřít ústa? To nedělá ten, kdo chce zjistit, na čí straně je pravda a právo, a Inčučuna nám dává takové otázky, aby nám každá odpověď přitížila. Takový výslech není k ničemu, to ať raději Inčučuna poručí, aby začalo mučení, které pro nás připravil. A pačové od nás neuslyší jediný výkřik bolesti. Když jsem uviděl Inčučunu a Vinetu a poprvé, zaradovalo se mé srdce. Myslil jsem, že se setkávám se spravedlivými a statečnými muži. Vidím, že jsem se zmýlil. Oni naslouchají s potěšením lháři a nepřejí spravedlnosti. Smějí se všemu, co říká náčelník apačů, a opovrhují každým, kdo ponižuje zajatce, který se nemůže bránit. Kdybych byl volný, mluvil bych s vámi jinak. Ten pes, on mi nadává, já tě... Nech náčelník Kijovů zachová klid. Old Shatterhand odpověděl velmi směle. Ale Vinetu souhlasí s některými jeho slovy. Je jako dravec, který kouše, i když byl polapen a vsazen do klece. Nechť však poví popravdě. Nesrazil Vinetu a dvakrát k zemi? Neomráčil ho svou pěstí? Nedonutil si mě k tomu. Já? Kdo jiný? Museli jsme se přece bránit. Zeptej se však svých lidí, jestli jsme někoho zabili a mohli jsme jim sáhnout na život. Nepřišel jsi ty sám a nevrhl ses na mě? Popřál jsi sluchu jedinému ze slov, které jsem ti řekl? Šlo mi o život a přesto jsem se cítil být tvým přítelem, jinak bych ti dávno tvůj život vzal. Ale Tangua zatoužil po skalpu tvého otce. A když jsem to nechtěl připustit, musel jsem zasáhnout. Kojot, prašivý kojot, lež! Říkáš, že je to lež? Chce Vinetu pochybovat o mých slovech? Viděl jsem, že Tangua a Inčučuna leží bez ducha na zemi. A Old Shatterhand stál nad nimi. To jsem viděl. Inčučuna přiznává, že mnohá tvá slova vzbuzují dojem, že mluvíš pravdu. Mnoho věcí však také nesouhlasí. Když jsi v první bitvě srazil mého syna, nebyl jsi k tomu nucen. Věděli jsme, že jste stateční bojovníci a že raději padnete, než byste se vzdali, ale to jsme mi nechtěli. Omráčil jsem tedy raději Vinetua a mí tři přátelé spoutali tebe. To jsou lži, samé lži! Příště, až se spolu setkáme, si to vyřídíme zbraní. Nevyvázneš z toho jen s omráčením, to si pamatuj. Old Shatterhand, nechť se nemýlí. Apačové jej nepustí od kůlu smrti. On pouze tvrdil některé věci. Nepodal však důkaz. Teď ne. Snad později. Mluv hned. Později nebudeš mít příležitost. Řekl jsem později. Protože pak mě budete poslouchat pozorněji a budete mi věřit. Old Shatterhand není muž, který by mluvil do větru. Jsem zvědav, na čem se usnesete. Bílý lovec, kterému říkají Old Shatterhand,
je nejvznešenější z bledých tváří. Nechť osud bílých lovců je vložen do jeho rukou. Avšak rozhodne o něm ten, kdo je hodností nejvyšší mezi námi. A to jsem já, Inčučuna, dobré slunce, náčelník všech Apačů. Arome, tak on a vy? Inčučuna a Vinetu jsou prosluli bojovníci a jejich sláva utrpěla, když byli sraženi pěstí bledé tváře. Tuto hanbu mohou smít, jestliže porazí bledou tvář v boji. Inčučuna je starší a má proto právo, aby bojoval s Old Shatterhandem. Máte se na co těšit, ale nic si z toho nedělejte, budete to mít aspoň rychleji za sebou než my. Uvidíme. Old Shatterhand bude zbaven pout. Bude mu dovoleno skočit do řeky a plavat. Nedostane zbraň. Náčelník Apačů si smí vzít tomahawk a pronásledovat ho. Old Shatterhand přeplave řeku a jestliže se mu podaří doběhnout až k osamělému sedru na druhé straně, bude zachráněn on i jeho druzi. Jestliže však náčelník dostihne Shatterhanda dřív, než se dotkne stromu, propadnou všichni bílí lovci smrti. Nebudou však umučeni u kůlů, nýbrž jen zastřelení. Hauk. Jestli se utopím semem, tak máme vyhráno. Prošli jsme půlkruhem indiánů k břehu řeky. Nšoči stála v první řadě. Zachytil jsem její pohled na rozloučenou. Byl jsem na tom špatně. Ať budu plavat tam nebo sem, vždycky a všude zůstanu v dosahu náčelníkova tomahawku. Viděl jsem jedinou cestu. Potopit se a plavat pod vodou. Jak jsem to řekl Semovi. Utopím-li se, vyhrajeme. Mohu si zkusit, jak je tu hluboko? Tu a tam jsem se sice vykoupal u nás v potoce za vesnicí, ale dostat se přes takovouhle řeku nevím. Pro boha živého, co to tam vyvádíte? Ale, ta je studená. Mohu si smočit nejdřív nohy? To ať mě radši umučí, než bych se na tohle musel dívat vlastníma očima. Napadlo mě, co si asi myslím, Šoči. Otočil jsem se a setkal se s výsměšným pohledem Tanguy. Vinetu ohrnoval horní red. Bylo vidět, jak se hanbí nad tím, že tomuhle člověku vůbec věnoval pozornost. An Šoči klonila hlavu a červenala se. Náčelník Apačů je připraven. Puste tu zbabělou ropuchu na svobodu! Žádný bojovník se nedotkne takového zbabělce ani malíčkem! Bojí se vody! Tak běž už! A dostal jsem pořádný kopanec. Právě takový, jaký jsem potřeboval. Rozhodil jsem zoufale rukama, vyrazil výkřik a plácel sebou do vody. Ve vteřině jsem ucítil dno. Teď přestávala hra a začínal skutečný boj o život. Odrazil jsem se ze všech sil a plaval pod vodou proti proudu k jedinému chráněnému převisu na břehu řeky. Tam jsem opatrně vysunul hlavu, abych se nadechl, kryt naplavenými kusy dřeva. Zahlédl jsem Inčučunu, jak leží na hladině roztažen jako žába a číhá po proudu řeky, tedy zády ke mně, kde se vynořím. Rozhodl se vyřídit to krátce a bez milosti, ale naštěstí proti proudu ho nenapadl se podívat. Potopil jsem se znovu. V životě jsem neplaval tak usilovně. Konečně jsem vylezl a schoval se do křoví na druhém břehu řeky. Apači zatím pátrali po řece. Jestli ten mizerný plavec nezůstal pod vodou už navždy, nepředpokládali, že bych uměl plavat pod vodou. Byl bych radostí za výzka. Teď jsem pohodlně mohl doběhnout až k sedru. Ale řekl jsem si, že to provedu trochu jinak.
slyšíte mě? Utíkejte, sir! Utíkejte! Tam k tomu cedru! Indiáni spustili nepopsatelný křik. Jediný Inčučuna nestratil ducha přítomnost a mocnými tempy plaval na druhou stranu ke mně. Stačilo vzít nohy na ramena a běžet. Dokud byl náčelník ve vodě, nemohl použít svého tomahavku. Ale já chtěl docílit jíc. Zastavil jsem se asi na půli cesty k cedru a čekal. Inčučuna vyskočil na břeh a sevřel tomahavk. Dokud budu stát, řekl jsem si, Inčučuna tomahavk nepoužije. Až poběžím, to bude považovat za ten pravý okamžik. A tak jsem vyrazil. Dal jsem se do běhu, ale hned po několika skocích jsem prudce zarazil a otočil se právě včas, abych stačil uskočit stranou. Sekira proletěla vzduchem těsně kolem mé hlavy a zaryla se do písku. V následující vteřině jsem ji držel v ruce já. Stůj, Inčučuno! Zmýlil ses v Old Shatterhandovi podruhé. Už ani krok ke mně. Nebo zahyneš vlastním tomahavkem. Pse! Jak jsi mi ve vodě unikl. Zlý duch ti pomáhá. Nevěř tomu. Stál při mě sám Manitu. Vidím ti na očích, že se chceš na mě vrhnout. Nedělej to. Nedělej to. Nejsem nepřítelem tvým ani Vinnetouovým, ale budu se muset bránit, jestli... Inčučuno. Prosíš o milost. Ne. Roztříštím ti hlavu. Zap mě, pse. Zneškodnit tě musím. Sám si mě k tomu přinutil. Zasadil jsem mu ránu do hlavy, ale jen plochou stranou tomahavku. Z druhého břehu to muselo vypadat, že mu dávám smrtící ránu. Indiáni to už nevydrželi a vrhli se s křikem do řeky. Stůjte všichni! Jen Vinnetou smí ke mně přijít. Jinak náčelníka usmrtím. Svázal jsem Inčučunově ruce jeho vlastním pásem, dovlekl ho k cedru a podle úmluvy se dotkl kmene. To bylo dobré, že si poslal své bojovníky zpět. Zachránil si otce z velikého nebezpečí. Ty jsi mu skutečně neublížil? Inčučuna je Vinnetův otec. Necítím k němu žádnou zášť. Vezmi si jeho zbraň, tady je. A rozhodni sám, zda jsem zvítězil. Mohl jsi ho zabít. Nezabijím ani své nepřátele, když to není bezpodmínečně nutné. Jaký muž je Old Shatterhand? Kdo ho může pochopit? Naučíš se to. Podal jsi mi zbraň. A nevíš, dodržím-li slovo. Ha. Vinnetou není lhář, ale šlechetný bojovník. Ten by nikdy neporušil dané slovo. Jsi volný. A tvoji přátelé také. Krom muže jménem Rattler. Nesklamal jsi mou důvěru. Ani já nesklamu tvoji. Podal mi ruku a v jeho očích se něco zatřpitilo. Inčučuna ještě pořád ležel v bezvědomí. Vinnetou se k němu sklonil. Pošlu pro otce několik mužů. Můj bratr Old Shatterhand nechť jde prosím za mnou. Bylo to poprvé, co mi řekl můj bratr. Jak často jsem později slyšel z jeho úst ta dvě slova. A říkali je vždycky vážně.
stejně opravdově a upřímně jako tenkrát, když je vyslovil poprvé. Old Shatterhand zvítězil. On a jeho tři přátelé jsou od této chvíle volni. Aleluja, sláva, hoj, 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 ohromné člověče, mladíku, příteli, drahá, muži, greenhorne, řekněte mi, jak jste tohle narafičil. Přeřeš jim pouta sám, ty jsi je osvobodil. Neříkal jsem vám, Seme, že když se utopím, vyhrajeme? Skutečně to Old Shatterhand pravil? Pak tedy od počátku věděl, co chce. Můj bratr je silný jako medvěd, ale také chytrý jako prérijní liška. Kdo je jeho nepřítelem, musí se mít velmi na pozoru. I Vinnetou byl mým nepřítelem. Byl, ale už není. Nevěří tedy Vinnetou tomu, co říkal Tangua. Tvé oči jsou dobré. Vinnetou ti věří. Můj bratr nebude zklamán. Dokážu mu, že jsem mluvil pravdu. Možná, že pozná, co mu teď ukážu. Ale to jsou mé vlasy. Kdo ti je dal? Inčučuna vyprávěl, že velký duch seslal neviditelného posla, aby vás zbavil poutkyovů. Ten posel skutečně musel být neviditelný, protože se nesměl dát spatřit, ale teď už se před Kyovy skrývat nemusí. To ty... Ty jsi nás osvobodil? Vinnetou je zmaten. Nšoči, podívej se na tohoto statečného bojovníka. On osvobodil Inčučunu a Vinnetou, a když stáli bezmocně u stromů, nechť mu má sestra poděkuje. Odpusť, Selvikilata, že jsem... Věříš už nyní mým slovům? Věřím jim jako můj bratr Vinnetou. Mé srdce se velmi raduje. Tak. A ještě poslední slovo. Je náčelník Kyjovů lhář nebo člověk, který miluje pravdu? Chceš Tangu urážet? Chci vědět, na čem jsem. Old Shatterhand ví, že Tangua miluje pravdu. A pamatuješ si, co jsi mi řekl, když jsem byl u kůlu? Hrozil jsi, že mi rozmlátíš všechny kosti v těle. To, že Tangua řekl? Old Shatterhand se nejspíš přeslechl. Zeptej se Vinnetou, a jak to bylo? Musel tě dokonce strhnout. Ano, bylo to, jak říká Old Shatterhand. Tangua hrozil bílému bojovníku, že ho rozdrtí. A pak si mě dokonce nazval prašivým kojotem. Dám ti příležitost, abys mě rozdrtil. Ne, Tangua může bojovat jen s náčelníky. Já jsem náčelník. Dokáž to. Dokážu to jednoduše. Tím, že tě pověsím na nejbližší větev. Můj bratr má pravdu. A Tangua se vykrucuje. Nedá-li Old Shatterhandovi zadosti učinění, bude ho moci každý vyloučit z kmene. A bojovníci Apačů nepřipustí, aby se říkalo, že jejich hosté jsou zbabělci. Tango asi to rozmyslí. Není co rozmýšlet. Budeš bojovat? Ano. Teď hned? Ano, chci vidět jeho krev. Počkej ještě. Nevíš, jakými zbraněmi se bude bojovat. Kdo to určí? Old Shatterhand. Proč on? Protože si ho urazil ty. Ne, to Old Shatterhand urazil Tangu. Vinnetou, ať nechá Tangu být. Je mi jedno, jakou zbraní ho přemohu. Nepřemůžeš, Tangu, žádnou zbraní. Myslíš, že s tebou budu bojovat nožem jako Metan Aqua nebo tomahawkem jako Inčučuna? Pošlu ti kulku rovnou do srdce. Chceš bojovat puškou, dobrá. Ale doufám, že můj bratr Vinnetou slyšel, co řekl Tangua o mém boji s Metan Aqua. Do této chvíle tvrdil všem do očí něco jiného. Je to lhář. A to připravilo Tangu o poslední kousek chladného rozumu. Přímo skučel zlostí. Vinnetou ho musel držet, dokud mi mladý Apač nepřinesl mou medvědobíku. Vinnetou ji měl uschovanou. A ačkoliv mě považoval za nepřítele, pečoval o ní skvěle. 200 kroků! A střílet se bude tak dlouho,
dokud jeden z nás bude stát na nohou. Já souhlasím, ať se stane, jak si přeje Tangua. Vinnetou bude od této chvíle sledovat boj se zbraní v ruce. Každý bude mít jednu ránu a střílet se bude střídavě. Kdo zvedne pušku a vystřelí, ačkoliv na něm nebude řada, padne Vinnetouovou kulí. Kdo střílí první? Já! Tangua chce všechny výhody pro sebe. Ať je po jeho. První střílí on, pak já a tím to skončíme. Ne, ne, budeme střílet tak dlouho. Ale to je totéž, Tanguo. Odnese to jen tvé koleno. Upřímně řečeno, zasloužil by si za svou věrolomnost větší trest. Slyšíte tu žábu, jak se naparuje? Chce mě na 200 kroků zasáhnout do kolena. Smějte se, bojovníci! Náčelníku Kyjovu, ponech svůj jazyk alespoň chvíli v klidu. Vinnetou bude počítat do tří. Pak smí Tangua vystřelit. Jedna, dvě, tři. No ovšem, vedle. Všiml jsem si, jak se Tanguovi třásla ruka nedočkavostí, už když mířil. Old Shatterhand, nech začne střílet. Počítám. Jedna, dvě. Počkej. Já stál proti Tanguovi čelem. Ale on se obrací bokem. Tangua může stát, jak chce. To se neurčovalo. To je pravda, ale budeš-li stát bokem, roztříštím ti kolena obě. Uvaž to. Varuji tě předem. Máš nabitou pušku, nebo homo? Old Shatterhand, ať střílí. Jedna, dvě, tři. Koule letěla tam, kam bílý bratr řekl. Tangua již nikdy nevyskočí do sedla, aby vzal koně jinému kmeni. Tangua je zraněn. Musí teď zůstat u Apačů. Nemůže se vrátit domů. Apačové nestrpí mezi sebou zloděje svých koní a vraha svých bojovníků. Nemohu se posadit na koně. Old Shatterhand utrpěl mnohem těžší zranění a musel vydržet s námi dlouhou cestu až sem. Odjedeš a to okamžitě. Hauk. Takový Greenhorn. A on si osvobodí náčelníky. Uřízne jim co? A nikomu ani mu, kdo se dělá. A tváří se, že neumí do pěti počítat. Tedy, jestli se nepletu, že jste se už někdy toulal po západě. To není jinak možné. Ale ne, Seme, opravdu ne. Ani měsíc, ani týden. Ani den, Seme. Člověče drahá, vy jste ale neřád. Ale pochválit vás musím. Ale abyste si nemyslel, vyselo to na vlásku. Počkejte, jakou nebetyčnou pitomost uděláte příště. Už to vidím. Moc bych se divil, kdyby se z vás nakonec přece jenom vykotil Westman. Inčučuna se všechno dozvěděl od Vinnetoua a prosí Old Shatterhanda za prominutí. Jsi velice statečný bojovník a ještě mnohokrát zvítězíš nad svými nepřáteli. Kdo získá tvé přátelství, udělá velkou a moudrou věc. Chtěl bys s námi vykouřit kalumet míru? Ano. Chtěl bych být vaším přítelem a bratrem. Pojď tedy se mnou a s mou dcerou Nšoči nahoru do Puebla. Náčelník Apačů ti musí poskytnout pohodlí, jaké si zasloužíš. Vinnetou zůstane tady a dohlédne, aby Kyjovové odešli v pořádku. Seme, Rattler dnes bude umučen. A máte pravdu. Mým bílým bratřím se nelíbí v Pueblu. Slyšeli jsme, že dnes má zemřít vrah Rattler. Ano, to je pravda. To jsme rozhodli. A je vyloučeno poprosit tě o rychlou smrt toho člověka? Co rozhodla rada starších, nelze změnit.
Není vůbec žádný způsob, jak ho zachránit před mučením? Je jeden způsob, ale Vinetu prosí svého bratra, aby jej nepoužil. Je to něco nečestného? Podle nás, rudých mužů, ano. Musel by se zdovolávat naší vděčnosti za to, co si pro nás udělal. Chápu. To čestný muž opravdu nikdy neudělá. Rattler byl také tvým nepřítelem? Ano. A ty jsi mu odpustil, co ti udělal? Ano. Poslouchej tedy, co ti Inčučuna řekne. Ať ten muž o sobě rozhodne sám. Až ti dám pokyn, přijdeš k vrahovi a vyzveš ho, aby tě požádal za prominutí. Jestliže to učiní, zemře rychle a bezbolestně. Tomu smím říct? Ano, smíš. Hrome, sér, řeknu vám, že jste u toho Apache ohromně dobře zapsán. Tohle jsem ještě neviděl. Indiáni zatím přivlekli podivný dlouhý předmět. Na něm byl přivázán mrtvolně bledý Rattler. Rakev. Být přivázán k rakvi zavražděného a přitom vědět, že je to taky moje rakev. Dejte pokoj. Můj bílý bratr chtěl mluvit s tímto mužem. Ať tak učiní. Co na mě chcete? Jděte mi z očí, lumpe! Slyšel jste, Rattlere, k jakému trestu jste byl odsouzen. Na rozsudku se nedá nic změnit. Ale chtěl bych vám... Ty pse! Zmizni! Táhni pryč! Prosím vás, poslouchejte mě chvíli. Máte být mučen. To znamená dlouhé hodiny, možná celé dny se nelidsky trápit. Máte možnost, jak se z toho dostat. Mohu vám slíbit rychlou, bezbolestnou smrt. Jestliže... Mlč ty pse! Nechci tě vidět! Stačí, když mě požádáte o prominutí, Rattlere. Tebe! O prominutí! Běž k čertu! Já nechci! Nepotřebuju! Nechám si raději vyrvat jazyk, slyšíš? Mějte rozum, Rattlere. Ne! Táhni k čertu! I s těmi prašivými indiány! Silotr! Můj bílý bratr vidí, že vrah Kleky Petry nezaslouží, aby se za něho někdo přimlouval. Nemyslete, sér, on nepřestal být zbabělec. Počkejte, až začnou Apači s mučením. Ten bude zpívat jinak. Nemuseli jsme na to dlouho čekat. Apači se rozesadili v půlkruhu a asi 15 vybraných bojovníků se postavilo do řady před rakev. Vrhali proti svázanému muži nože, zatím tak, aby ho nezranili. Nože se zarývaly do rakve kolem ramen, rukou, stehen, hlavy. Rattlera ovládl naráz děs. Zbledl, jeho oči dostali horečnatý výraz, začal řvát při každém vrhu stále hlasitěji a zoufaleji. Inčučuna pokynul. Na řadu přišli další bojovníci. Náčelník ukázal na pravé Rattlerovo rameno. Sem! Nůž se zabodl čepelí přesně na určené místo. Projel svaly a přišpendlil Rattlera k rakvi. Ten zavil, jako kdyby už mlel z posledního. Ale to už tu byl druhý nůž a ten se zabodl do stejného místa na levém rameni. Třetí a čtvrtý nůž mířil na stehna. Přesně na místa, kam náčelník ukázal. Podívil jsem se, že se neobjevila ani kapička krve. Inčučuna vybírá místa, kde nemůže dojít k těžkému zranění ani krvácení. Zatím. Rattlerovi se snad až teď rozjasnilo, co ho doopravdy čeká. Neměl ještě mnoho ran, ale řval jako zvíře. To už nebyly výkřiky, ale stálý nářek vití a jíkání. Ať jde můj bílý bratr k tomu muži a zeptá se ho, proč tak křičí. Nože mu ještě nemohli způsobit skutečnou bolest. Ano, ano, sir. Pospěšte si. Chci s vámi mluvit. Vytáhněte mi ty nože. To nemohu. Vždyť jsou to děsné rány. Já umřu. Říkal jsem vám to. Zůstaňte tady, sir. Zůstaňte tady.
Já nechci umřít. Oni zase začnou. Mlč, pse! A nech toho vytí. Jsi jako smradlavý kojot, kterého se štítí zbraň udatného bojovníka. Kdo ze statečných synů meskalerských má chuť zabývat se tímto zbabělcem? Nikdo? Není hoden, aby se objevil ve věčných lovištích s Kleký Petrou, ropucha vedle labutě. Odveďte ho! Dva chlapci, kterým pokynul, vyskočili, vytáhli Rettlerovi nože z ran a přeřezali řemeny. Svažte mu ruce na zádech a strčte ho do vody. A jestli se mu podaří doplavat na druhý břeh, ať běží. A vy, chlapci, tady máte ručnice. Máte dvě rány. Každý jen jednu. Rettlerův jásavý pokřik zazněl nad táborem. Ale chlapci už ho strkali k vodě a schodili ho do řeky. Potopil se, pak se vynořil a snažil se dostat do proudu. Položil se na znak. Připravte se! Nestřílet! Proboha, nestřílet! Jeden z chlapců zavrtěl hlavou. Oba sklonili pušku a čekali. Inčučuna k mému údivu nic nenamítal. Teprve za hodnou chvíli vyrazili oba výkřik. Zacílili, jako by vystřelila jediná zbraň. Na vodě se udělala kola, vír se zbarvil červeně. Rettler, zasažen do hlavy, zmizel pod hladinou. Se Vinnetou Old Shatterhanda na něco zeptat? Na cokoliv. Vzpomíná si Old Shatterhand, co řekl Kleký Petra, než naposledy vydechl ve Vinnetouově náručí? Mohu ti to opakovat slovo od slova. Pokračujte v přátelství bílých a rudých. Ty jsi na ta slova nezapomněl. Zachránil jsi mi život. A dvakrát mě ušetřil v boji. Já jsem tě však pronásledoval jako svého nepřítele. Vinnetou se provinil, ale chtěl by to napravit. Chceš být mým bratrem? To jsem už dávno. Inčučuna chce to, co chce jeho syn Vinnetou. Nebudete bratři. Budete jeden muž a jeden bojovník ve dvou tělech. Ať Vinnetou a Old Shatterhand přistoupí k rakvi. Budou pít krev bratrství. Vyhrnul svému synovi rukáv. Rychlým pohybem nařízl kůži v předloktí a malá ranka vyronila několik kapek krve, které náčelník zachytil do misky s vodou. Pak se obrátil ke mně. Viděl jsem, jak má vlastní krev barví čirou vodu. Inčučuna podal mou misku Vinnetouovi a mě vtiskl misku s Vinnetouovou krví. Kapky krve se mísí s vodou čistého přátelství. Duše žije v krvi. Ať přejdou duše těchto dvou mladých bojovníků jedna do druhé. Ať jsou ode dneška jedna duše. Ať myšlenka Old Shatterhandova se stane myšlenkou Vinnetouovou. Ať to, co chce Vinnetou, je to, co chce Old Shatterhand. Pijte! Nový živý Kleký Petra byl přijat
do našeho kmene. Zapomene Old Shatterhand, že jsme byli nepřátelé. Už jsem na to zapomněl. Ale můj otec ti plivl do tváře. Taková urážka se smívá jen krví. Utřel jsem slinu z tváře a tím to pro mne skončilo. Můj bratr je velkomyslný a šlechetný. Už o tom nebudeme mluvit, Vinnetou. Proč odešel můj bratr ze země bílých mužů za velikou vodu? Nevím, jak bych to svému bratru vysvětlil. Myslel jsem, že bych tu mohl být šťastnější. Šťastnější? Co to je? Rozumím svému bratru, ale nechť uváží, že například člověk, který chce získat své štěstí bohatstvím. Bohatstvím. Mýlíš se, domníváš-li se, že tě udělá šťastným člověkem. Rudým mužům přineslo zlato jen bídu a neštěstí. Jednoho dne zlato zničí můj lid. Nechť po něm můj bratr netouží. Netoužím po něm, bratře. Ještě jsem nedořekl, co chci říci. Totiž, že člověk není bohatý tím, kolik má zlata v kapse, nebo kolik mu patří půdy, nebo kolika lidem poroučí. Je bohatý tím, jak je moudrý, jak je spravedlivý a jak je vážený u jiných lidí. Můj bratr promluvil velmi krásně. Je bohatství, o kterém mluvil, bohatstvím, za nímž přijel do země rudých mužů? Ano, to jsem chtěl říci. Ale proč se tedy Old Shatterhand přidal ke zlodějům země? To jsem Vinnetou tehdy ještě nerozpoznal. Po dnech napětí přicházejí dny volnosti a klidu. Můj bratr mnoho vytrpěl a musí si řádně odpočinout. Tak teď už víte, co znamená Greenhorn? Zelenáč, který se sotva pár týdnů potuluje v zemi, o které zhola nic neví? Úžasný znalec, který sotva narazí na prvního rudocha, zjistí, že svůj příruční slovník poslal v obálce domů a do kapsy si strčil dopis. Ale snad se mnou budete souhlasit, řeknu-li, že při troše štěstí a dobré vůle se i Greenhorn může lecčemus přiučit.